Dobrý, dneska tady dám mentosky do Coca-Cola a uvidíme, co to udělá. Takže trošku se napiju. Je to moc dobrý. Už nebudu nic dělat, prostě už tam to dáme. Tak, vezmu tady mentosky. Tak, máme tady mentosky. Coca-Cola je někde, pokud vidíte, tak je tady. Tak, dobrý. Tak jdeme na to. Jdeme na to vrhnout. Wow, venku je tak krásně. No, když je venku tak krásně, tak to bys dotyku. Ty jo, to je fakt... Co prosím? Mám zavazaný boty a jdem na to. Proč ta hadice čůrá? A už se to blíží, Je to tady, tahle Coca-Cola. Pokud to dobře vidíte, já ne, protože tady je slunko. To je takové velké slunko. Kde je to slunko? A tam. Tohle. Ježiši. Ježiši. Tak jdeme to. Počkej, já jsem nevzal mentosky. Tak, mám to. Tak. Teď to úplně musíme otevřít jednou rukou. A to nejde, protože to se takhle točí. Tohle se to jako jde otevřít. A protože jsou tady samý muchy! Tak jdeme to. Takže to uděláme tam vzadu. Tak, počkajte. Tak, jdeme to. Mamino, neboj se. Tak, jdeme to. Už to bude. Jo, wow. Dívejte se, mamko. Počkej. Tak. Větší z dálky, jdi tam jak mamka. Pojď za mnou. Tak. A už to... A pozor, jdi za mamkou. Počkej, já si chci kouknout. Pojď. Počkej, já si chci kouknout. 1. Teď. Ty jo. Co to je za reakci? To ještě neviděla. Ty jo. Jo, viděla jako na to, ale... No, mně se to tam teda zdaleka nepodařilo všechno dát, jo, ale... Ale to je fakt cool, že jo? No, je to velice cool. No. Ale to tam máš úzký hrdlo. Proč tam hasíš ty? Co? Ty mentosky to vystříklo. Ne, některý se mi tam vůbec nepodařilo dát. OK. Pozor. Jako dá se to. Dobrý. Dobrý. Tak se na